Ahoj, já jsem Johnny, neboli Toxin.cz, protože jsem si koupil originální Minecraft a vítám vás u dalšího videa. Tohle video je už s mojím novým mikrofonem, jestli chcete, tak odkaz na tenhle mikrofon můžete mít v popisku videa. Pro další tenhle recenzi na tenhle server se mi velice líbí, dobře se mi na něm hraje, moc ještě to nemám rozehrané, ale server vypadá fakt slušně. Zatím, kolik to je slotů vůbec, to ani nevím, zatím 16 slotů, ale víte, že server není moc hlavní a teď tady hraje málo hráčů, protože server se před několika dny spustil. Tenhle server se mi velmi líbí, jak Pavel, tak jeho komunita, tak jestli tady uvidíte, je tady majitel Moonstriker, owner power, už asi nevím to přesně, ale hraje tady jako docela samý youtuber, tak taky další recenzi, takže doufám, že tam server půjde jen do úspěchu, ale líbí se mi VIP výhody. Extra VIP výhody a to výhody. Můžete si to určitě přečíst, ale na Warp VIP. Já vám to číst nebudu, protože je to zbytečně dlouhé, to video. Napíšu pozdravte do videa. A taky další výhodou tohoto serveru jsou ty XPčka. Stoupnete, tak vám přijde dostat XPček, výhoda. Pak si to enchantujete, jsou tady i warp doly. Potom všechno zdarma, prostě úplně mega luxus. Budeme i pro ty, kteří jsou rád poctivě a než by si těžili. Na dolech, dia, všechno ne. Nevím, jestli tady jsou vůbec dia. A tady, no, jako tady se dají jednoduše se na dia, ano, jsou tady dia. Že kdyby tady nebyly dia, tak by to nebylo, to by nebylo ono prostě. Mě omluvte za ty menší lagy, já to zkusím nějak zase vyřešit. Omlouvám se za ty lagy, ale mám plný disk, takže si musím to odstranit. OK, tak tomuhle serveru dávám 9 z 10, jen tu jednu hvězdičku jsem bral, protože tenhle server má zbytečně velký spawn, ale komunita je tady fakt výborná a komunita je hlavní stránkou servera a jinak se s váma učím a zatím.